Čau lidi, vítám z nového videa a dneska tady máme recenze na film Rivalové, a.k.a. Challengers v originále a v tomhle videu vám řeknu, jestli se to vyplatí na to jít, anebo ne, nebo spíš, jaký je můj názor na tady ten film. Takže, začneme plusama, ok, začneme plusama a potom se přehoupneme na mínusy. Takže první bod, vlastně, který bych dělal kladný bod, dejme tomu, tak to je casting, protože ten casting je úplně, vole, je skvělej. Máme tam Zendayu, hraje tam Ty další dva herci, kámo, to vypadly další herci, kteří tam hrajou. Ale nevadí, to vám tady napíšu, kdo všechno tady hraje. Ale kámo, ten casting je dost dobře vybraný. A jako, co oni tam jako převádějí, to je skvělý. Takže ke castingu dám tak nějak co vytknout. Já si prostě snažil se vzpomenout na jednu věc, aspoň, která mě štvala na castingu, ale ten tady asi nemám jak vytknout, protože je prostě skvělej, takže tak, máte tady vypsaný všechny ty herce, který tady hrály a sami se můžete říct, jestli to jsou skvělý herce, nebo jestli to jsou prostě dřeva, jestli prostě neumějí hrát, ale za mě určitě umějí, takže tak, OK. Máme tady další bod, a to sice kamera a nasvícení filmu, kámo, protože ty vole, ta kamera, a jestli budu hodnej a najdu jeden určitý záběr, tak ho tam hodím a je tam sice záběr třeba na takovej menší spoiler, bych to není žádný spoiler, už to bylo v trailerech, že vlastně máte třeba záběr, kde je hlavní postavy vlastně hraje ten tenis a vlastně kamera je nalepená na tom míči tenisovém a de facto vy to vidíte z pohledu toho míče, jak mají prostě, jak kamera letí na jednu z těch postav, na to odpinkne, hodí to na druhou postavu a takhle furt dokola. Jako, je to strašně zajímavý. Máte tam třeba i POV záběry, které jsou taky hodně dobrý, hodně dobře udělaný, že tam jako, slyšíte jako dech těch postav a vlastně nás to dost dobře vlastně hodí do samotné atmosféry té scény, což je taky skvělý. A v rámci kamery asi nemám co vytknout teď nějak. Nasvícení filmu je taky dobrý, nemám co vytknout tak nějak, protože dobře, máme tam asi dvě scény, které jsou blbě nasvícený, bych řekl, ve kterých buď to nejde nic vidět, nebo je tam až moc, jakože, nebo jsou prostě blbě nasvícený, ale to jsou asi jediný dvě scény, které mě tak nějak napadají. Ale jinak to nasvícení filmu je skvělý, nemám proti tomu nic, takže asi tak. Další bod, a to sice uvěřitelná rivalita mezi dvěma hlavníma postavama, kde vlastně máme, dobře, to vám můžu říct, protože už je v traileru, a vlastně i vy když se kouknete na ten trailer, tak nějak víte, o co budou. O čem je ta rivalita, ok? Prostě rivalita o Zendayu, kámo, to prostě, na to nemůžete říct nic. Prostě je to uvěřitelný, že dva kámoši se prostě rozhádají, jenom se z nich rivalové kvůli nějaký holce, takhle prostě je. Takhle se to prostě se to děje a vy tomu věříte, chápete je, proč vlastně se nemají rádi, nebo jdou vlastně proti sobě. Takže to je
skvělý. Plus ještě je tam vlastně, že hrajou proti sobě ten tenis, takže taky, to je další uvěřitelná věc, co se týče tady rivality dvou postav. Proč vlastně jdou proti sobě, proč už nejsou kámoši, jako byli dřív. Jako byli, když byli teenageři a vlastně chápete to, proč jsou najednou takový, že jsou proti sobě, ok? Takže tak. Dobře zpracované téma filmu, protože kámo, zpracování toho filmu, kde vlastně máte dva kamarády, co dřív se bavili, byli jakože OK spolu a pak najednou potkají holku, na kterou mají jako, dejme tomu, podobný typ holky, on vlastně stejný je víceméně typ holky, který... Dobře, prostě potkají Zendaya a proto se rozhádají, proto vlastně jsou proti sobě, co jsem říkal i v minulém bodu. A je to prostě dobře zpracovaný, je to uvěřitelný. A to je asi všechno, co k tomu můžu říct. Je to prostě dobře zpracovaný. A i vlastně samotná postava Zendaya tam je taky dobře zpracovaná. Takže tak, to je asi všechno, co můžu říct k tomu bodu. Zendaya, to je to, kámo, musím říkat snad něco víc, kámo, ta holka prostě umí hrát dost dobře, umí hrát skvěle, což víme samozřejmě díky, ty vole, jakým filmům, třeba Euphorii, dobře, to je seriál, Euphorii, Spider-Manům a tak dále, prostě víme v čem, no dobře, v Duně, no, hrá taky skvěle, já nevím, v jakých dalších filmech byla, ale prostě víme, že Zendaya umí hrát a když hraje, když se cítí do té postavy, tak ji to prostě žerete i s navijákem, prostě víte, že ona je tou postavou, že není prostě herečka, ale je tou postavou, což je skvělý. Je tady určitá pasáž filmu, kdy si řeknete, ty vole, je fakt líto. Takže prostě Zendaya, co víc k tomu mám říct, prostě hraje skvěle, jako vždycky a navíc, za prvý, hraje skvěle a dobře se na ní kouká v většinových scénách. Takže tak a je to takový přirozený, prostě ty dialogy nešustí nějak extra scénářem, což je taky dobrý zmínit. A yes, to je asi všechno k pozitivům a teď se jdeme vrhnout na dvě, teď jdeme se dvě nebo jedno negativum, co mám k tomu filmu. OK, mám tady jeden jediný vlastně tomu, negativní bod, nebo prostě mínus z toho filmu a to sice, že nejenom ve finále, ale tak celkově nejvíc, v tom finále to jde nejvíc cítit, že tam je až moc slow motion scén. Kámo, už jsem si v jednu jistou chvíli říkal, že ty kokota, koukám na Justice League Zacka Snydera, nebo co to je do píči. Prostě takových slow motion scén v jedný prostě v jedný části filmu. To je prostě hrozný. Jako, i když jsou třeba dobře udělaný ty slow motion scény, tak je jich tam strašně moc za sebou. Jsou tam třeba 3 nebo 4 dokonce slow motion scény, které jsou tam hozený za sebou. Prostě slow motion scéna, normální scéna. Pak zase slow motion scéna, normální scéna. A to už je prostě tak otravný, už to bylo fakt otravný v finále, ale zase na druhou stranu. A teď řeknu taky ještě nějaký pozitivum k tomu filmu, tak finále je dost napínavý a je vlastně i docela překvapitelný, překvapivý finále filmu, jak to skončí. A vlastně úplně si říkáte, že ty vole, kdo vyhraje ten zápas, nebo jakože prostě kdo vyhraje, víš co. Takže tak, to asi tak nějak všechno, který s tím jí, doufám, že rychlý recenzi na film Rivalové, neboli Challengers, jak to je v originále, nevím, proč se to přeložilo takhle debilně, jako Rivalové, když už máme jeden film, který se jmenuje Rivalové a je úplně o něčem jiném, ale to je fuk. Český distributoři prostě to občas blbě jako přeloží, ale tak to se dá dělat. Tak jo,
Dejte mi vědět dolů komentářů, jestli se vám film líbil, jestli se vám líbila tady se recenze, jestli plánujete jít na film, jestli se ho už viděli, jak na vás působí. A jestli tam budete něco psát, tak prosím, žádný spoilery, ok? Nebudeme to kazit těm, co film ještě neviděli. Tak jo, vidíme se zase příště. Mějte se a čau.